Vážené dámy a pánové, dobré dopoledne. Vítám vás na letošní Adama online konferenci, tedy pořadu, ve kterém pokračujeme na základě vašich dobrých ohlasů z loňska. Mé jméno je Jiří Vašek a budu vás konferenci provázet, ale budu mít i tu čest vám představit některé letošní novinky. Těch novinek jsme přichystali poměrně hodně a tak jsme si tu práci rozdělili mezi sebe. Kolegyně Ivona Hlavatá a kolegové Karel Horina a David Vrána zasadí představení nových produktů přímo do svých plodinových doporučení, které si připravili pro obilniny, řepku a kukuřici. Na závěr už nebudeme pořádat kulatý stůl nad vašimi otázkami, ale otázky můžete posílat, a to i průběžně, na adresu konference@profipress.cz a my vám slibujeme, že na všechny písemně odpovíme. Pokud nám tam zanecháte váš telefon, tak vám přímo zavoláme a probereme to formou přímého rozhovoru. V průběhu roku došlo u nás k více organizačním změnám, včetně změny na pozici ředitele firmy. A tak bych hned v úvodu si vám dovolil představit našeho nového pana generálního ředitele Enrika Salmonu, který vás pozdraví v krátkém uvítacím vstupu. Enrique, máte slovo. Dobré odpoledne a vítejte. Dovolte mi se nejprve představit. Moje jméno je Enrik Salmona a jsem generálním manažerem Adama Česká republika a Adama Slovensko a zároveň ředitelem společnosti Adama pro centrální Evropu. Jako každý rok je pro nás v Adamě důležité představit zákazníkům naše portfolio přípravků, hlavně potom nově uváděné produkty. Proto vám náš tým dnes ukáže mnoho nových technických řešení u našich přípravků. Sezóna 2023, která právě skončila, byla pro české farmáře velmi náročná, ale movaná mnoha výzvami. Nejen co se počasí týče, ale také kvůli napjaté situaci na trzích s komoditami. A zcela jistě také nová sezóna 2024 bude na agrární sektor klást značné nároky, o tom nepochybuji. Adama a její tým je zde, aby pomohla farmářům překonat jejich problémy, kterým čelí každý den při pěstování plodin. Tento rok Adama přichází s širokou škálou nových přípravků a také zcela novou formulační technologií, která vám bude dneska prezentována a kterou farmáři určitě budou mít rádi, nebo tím pomůže zlepšit výnos nejen z hlediska kvantity, ale také velmi důležité kvality. A musím dodat, a jsem rád, že to mohu dodat, že rovněž i pro sezónu 2025 máme v plánu přinést další nová řešení. Disponujeme, jak víte, velmi zkušeným týmem regionálních manažerů, který je vám agronomům vždy připraven pomoct i v roce 2024. To je z mé strany vše. Děkuji za pozornost, užijte si dnešní konferenci s mými kolegy a přeji jen to dobré do sezóny 2024. Děkuji a nashledanou. Děkuji panu Enriku Salmonovi za povzbudivá slova. A já teď i hned přikročím k první části a tím je představení Adama novinek, s kterými se budeme ucházet o vaši přízeň v roce 2024. Těch novinek bude poměrně hodně. Bude jich celkem 5 nových produktů, ale ještě možná ta nejdůležitější nebude produkt, ale bude to nová formulační technologie Asorbital. Je známou pravdou, že o účinnosti nerozhoduje jen účinná látka, ale také její formulace. Dovolím si to osvětlit na tomto schematickém grafu. Formulační technologie optimalizují dosažení cíle. To znamená, na začátku té cesty je účinná látka v nějakém obalu. My ji potom musíme dostat do postřikové jíchy postřikovače. Tam se jedná hlavně o co nejlepší rozptýlení té účinné látky a rychlé rozpustění. Dalším krokem je transfer té účinné látky v postřikové jíše a rozprostření na buď plevel nebo půdu. A tady zase se nám jedná o jinou disciplínu, kdy to chceme mít pokryté co nejrovnoměrněji a co nejúplněji.
A zcela jinou disciplínou je potom absorpce té účinné látky. To znamená překonání v obranných mechanismů rostliny, co jsou většinou buď jejich kutikula, čili jejich pokožka, anebo voskové vrstvičky. Zcela jinou disciplínou je potom pohyb té účinné látky v rostlině. My rozlišujeme pohyb akropetální, to znamená směrem nahoru, pak mluvíme o kvalitě chránění nových přírůstků, nebo máme pohyb bazipetální, který je mimochodem mnohem těžší disciplínou směrem dolů. A taky máme další pohyb, a to je pohyb z povrchu listu směrem na opačnou stranu. Další samostatnou disciplínou je biologická účinnost. To znamená, abychom dostali tu účinnou látku přímo do škůdce a nebo do těla choroby. Důležité je, že v podstatě bylo změřeno, že většina množství účinné látky se vlastně postrácí těmito kroky a nedosáhne cíle určení až 60%. 60% je opravdu hodně. Proto jistě je zde prostor pro zlepšení a tento zlepšení jde principiálně dvěma směry. Buď zlepšíme účinnost přípravku, to znamená, že ze stejným množstvím účinného přípravku uděláme vyšší účinnost, což je právě případ technologie Asorbital, anebo se stejným množstvím nebo s menším množstvím účinné látky dosáhneme stejné účinnosti, což je případ dalšího přípravku, o kterém bude hovořit kolegyně Ivona Hlavatá, přípravek Stempr. Proč je formulace tak důležitá, můžeme si dokumentovat na azolech, které se výrazně liší právě svou rozpustností a schopností pohybovat se voskovými vrstvami a taky pohyblivostí v translokačním proudu uvnitř rostlinných pletin. Čili lapidárně řečeno, úkol zněl jasně, najděte nejlepší možnou formulaci protiokonazolu. Lepší než originál. A pro tento účel Adama vybudovala zcela nové kapacity, nové laboratoře a zaměstnala více než 100 vědců, kteří několik let pracovali na tomto úkolu. Jeden takový pohled do kuchyně. Vidíte, že tady bylo vlastně ve finále potom vybráno a testováno 13 prototypů protiokonazolu 250 EC a testováno v různých situacích na jednotlivé choroby. Tady vidíte na praničátku plevovou a vidíte, že vlastně ten rozdíl mezi tou nejhorší výkonností a nejvyšší výkonností toho prototypu byl skoro 30%. Mimochodem ten černý sloupec nám ukazuje výkonnost originálního přípravku. A po 5 letech testování ten nejlepší prototyp se zafixoval a dostal jméno Asorbital Formulation Technology a já bych vám tady rád ukázal krátké video, krátkou upoutávku ze světové premiéry, která proběhla v Itálii na podzim tohoto roku. Co je tedy formulační technologie Asorbital? Je to patentová technologická platforma pro vylepšenou účinnost produktů na bázi protiokonazolu. Těch výhod je zde celá řada a já bych je vám rád zdokumentoval na několika grafech, které poskytla firma Biotransfer z Francie, která je akreditovaná právě na testování chemických látek. Na tom grafu vždycky uvidíte výkonnost originálního přípravku, to je ta oranžová čára, a výkonnost přípravku, který obsahuje Asorbital technologii.
V tomto případě je označený Soratel, což bude v podstatě brand tohoto přípravku, s kterým se taky budeme setkávat v České republice, ale až příštím roce. Takže vidíte vlastně na prvním grafu zvýšení příjmu proteokonazolu a vidíte poměrně signifikantní rozdíly příjmu v čase. Na dalším grafu vidíte pak výsledky migrace v listech a vyšší a dlouhodobější účinnost, v tomto případě v pšenici. Velice podobné výsledky jsme taky dostali z řepky. A v neposlední řadě nás taky zajímá vyšší odolnost proti dešti a tady taky vidíte odolnost proti smivu 1 až 3 hodiny po dešti. Soratel dosahoval vyšších výsledků. Poslední, ale neméně důležité, je bezpečnost pro rostliny. Po celém světě bylo provedeno více než 500 polních pokusů s formulacemi Asorbital a závěr byl jednoznačný. Asorbital zvyšuje aktivitu proteokonazolu bez zvýšení fytotoxicity. Takže si to můžeme zopakovat. Výhody použití je zde zvýšený příjem proteokonazolu, rychlejší migrace v pletivech listů, dlouhodobější účinnost působení, vyšší odolnost proti dešti a je zde taky zvýšená bezpečnost pro registrované plodiny. Můžeme se taky podívat na souhrnné výsledky z 382 pokusů z celé Evropy, čili to je masivní soubor. Tam byly dobře viditelné i vizuální rozdíly, ale nás ani nezajímá vizuální rozdíl, ale tvrdé statistické data. Takže když se podíváte z 219 pokusech v pšenicích po celé Evropě, zase modrý sloupeček znamená výkonnost a proteokonazolu s Asorbital formulací, technologií versus nejznámější choroby. Zleva je to Septoria, DTR, RES, Padlí. Podívejte se na ten velký rozdíl u Fusarios. Ječmen. Stejné výsledky, jiné choroby. Rhinchosporium, Pyrenofora, Ramularia, Res ječná. Všude vlastně ty výsledky dosahoval přípravek, který obsahoval technologii Asorbital vyšší a lepší. Farmáře, pěstitele určitě i zajímá, jestli se to provedlo do výnosu, takže vězme, že v pšenici v souhrnu všech pokusů evropských byl zaznamenán o 6% vyšší výnos, což v podstatě není zanedbatelné, protože jenom v našich podmínkách v současných parametrech to znamená o nějakých 1500 až 2000 korun z hektaru vyšší příjem. Čili Asorbital technologie přinese více výkonů pro vás a já mám teďka to privilegium vám představit první přípravek, který bude obsahovat již tuhletu formulační technologii a ten přípravek se bude jmenovat Maganik a bude dostupný už v letošním roce. Prosím také o krátké vstupní video. Jak jste viděli, Maganik vizuálně pracoval s motivem bankovního sejfu. Proč? Protože je to příhodné k tomu hlavnímu motivu, sloganu Ochraňte svůj klas. A to je přesně to, v čem je Maganik výjimečný. Vývoj tohoto přípravku ale předcházela zajímavá cesta a já bych vám teďka rád v krátkosti ji představil. Jestliže vyvíjíme nějaký nový produkt, první se musíme zeptat, proč.
V tomto případě, proč udržovat klas bez houbových chorob? A odpověď je dvojí. Za prvé, klas přispívá k tvorbě výnosu 20-25%. To znamená, určitě se vyplatí udržovat klas čistý bez chorob. Za druhé, mezi chorobami, které jsou nejvíc nebezpečné právě a vyskytují se v klase, jsou klasové fuzária. Proč? Protože nejenom, že způsobují ztrátu výnosu blokováním spojení mezi zrnovým lůžkem a stéblem, takovou takzvanou tu běloklasost, ale taky produkuje mykotoxiny, které jsou velice nebezpečné teplokrevným živočichům. Co předcházelo vývoji přípravku Maganik? My máme jako Adama ve svém sloganu naslouchat, pochopit a usnadnit. A ona to není jenom taková fráze, ale je to taková navigace naší činnosti, jak máme se chovat, jak máme postupovat. Takže naslouchat znamenalo pro nás zadat poměrně rozsáhlou studii specializované anglické agentuře, která se ptala farmářů z Francie, Německa, Anglie, Polska, Rumunska, ale i Česka, co očekáváte od poslední aplikace fungicidu v obilninách. A jak vidíte, tak ty odpovědi byly poměrně konzistentní. Tady máte v tabulce seznam seřazený od četnosti směrem dolů a vpravo důležitost. A vidíte, že na prvních místech 3 se umístilo účinnost proti fuzariózám v klase, na druhém místě redukce mykotoxinů, což je v podstatě to samé, a na 3. místě celková ochrana klasu. Takže navigaci máme, teď budeme hledat kompozici a vidíte, že vlastně v těch účinných látek, které se používají v ochraně obilnin versus ty, které dobře umí kontrolovat fuzárium, těch zase mnoho není. Vynikajícím způsobem nám funguje proteokonazol nebo tebukonazol, velice dobře to umí ještě metkonazol, difenokonazol, částečně prochloraz. Ale prochloraz už je zakázaný používat, tebukonazol to čeká pravděpodobně koncem roku 2025, takže není asi překvapením, že ta kompozice tohoto nového přípravku je takováto. Je zde poměrně masivní dávka proteokonazolu a difenokonazolu. Tak, aby nám umožnila variovat mezi hektarovou dávku 0,8 až 1 litr. Máme registrace v současné době v pšenici, ječmenu, žitu, tritikále, řepce ozimé a probíhá i registrace do cukrovky. Maganik je tedy první přípravek obsahující patentovou formulační technologii Asorbital pro zlepšenou penetraci a vynikající systémovou aktivitu, která zajišťuje kontrolu všech hlavních chorob klasu, včetně fuzárií, což pak vede ke snížení mykotoxinů na požadovanou úroveň a vyšší kvalitu zrna. Maganik má i na dnešní poměry velice přijatelné omezení. Ano, má svahy, má vegetační pás o šířce 5 metrů, ale je vyloučen z použití v ochranném pásmu 2 stupně zdrojů podzemní vody, ale prosím vás pouze jenom při aplikaci do ozimé řepky. A jistě se tady shodneme, že ta hlavní doména toho přípravku bude právě ochrana klasů v obilninách a zde tohleto vyloučení neplatí. Čili největší výhodou přípravku Maganik je právě excelentní kontrola fusarióz v klasu a účinnost na všechny klasové choroby. Zase si můžeme podívat na výsledky z 236 pokusů z celé Evropy, čili zase masivní databáze. První zjištění je žádná fytotoxicita. Přípravek byl testován na 89 odrůdách pšenice, 69 odrůdách ječmene, 4 žita, 12 tritikále. Všecko bylo v pořádku, žádná fytotoxicita se neobjevila. Že Maganik zvýšil výnos v průměru 12% versus standardy je hezké, ale nás asi nejvíc zajímá právě jeho výkonnost v této oblasti v redukci mykotoxinů. Obecně kauza mykotoxiny, myslím si, že my jako zemědělská veřejnost si nemusíme o této problematice mezi sebou vzájemně se nějak důsledně informovat, ale je tady asi náš velký úkol to informovat a rozšiřovat ty informace na obecnou veřejnost. Proč?
Protože mykotoxiny jsou přírodní jedy, které jsou produkované houbami, které vyvolávají toxické reakce. Jedná se v podstatě o chemický ochranný systém hub, který byl vycizelován evolucí po miliony let proti hmyzu, mikroorganismům, spásání zvířaty, včetně primátů, tedy včetně i nás lidí. Právě proto jsou vysoce účinné již v nízkých koncentracích. Je známo po světě 350 až 400 známých mykotoxinů, ale pro účely zemědělství, evropského zemědělství jsou nejdůležitější tady v té tabulce. Takže jsou to aflatoxiny, které dneska můžeme nacházet zejména v kukuřici, v podstatě ve špatně udělané siláži. Pak ty aflatoxiny jsou velice persistentní, můžou se nám dostat až do mlíka, do mléčných výrobků. Nebo jsou to cyklopiazonické kyseliny, zase můžeme nalézt v sýrech, v kukuřici nebo jako konzumenti v arašidech. Ale nás asi nejvíc zajímá i ty, které se nacházejí v klasech obilnin a způsobují fusariózy. A je to takzvaný DON, deoxynivalenol, který produkuje houba Fusarium graminearum, a nebo je to i ještě nebezpečnější T2 toxin, který produkuje Fusarium sporotrichoides. Nesmíme ani zapomenout na námel, který dřív byl metlou opravdu ve středověku populace. Dneska to vypadalo, nebo dříve už to vypadalo, že zmizí. Dneska zase v souvislosti s různými bioprojekty jeho výskyt povážlivě stoupá. Co je ale nejdůležitější a o čem bychom dál měli mluvit, jsou data. A to od té nejvyšší úrovně až řekněme po tu poslední hospodu na vesnici. A ty data jsou takovéto. Co tvoří, nebo my máme tady nějaký ukazatel LD50, jo, což v toxikologii je označení pro dávku látky podané testovacím jedincům, která způsobí úhyn 50% populace do 24 hodin. Takže v podstatě čím menší číslo, tím je to větší jed. Je to vyjádřeno v miligramech na kilogram živé váhy. A když se podíváte, tak ten deoxynivalenol nebo T2 toxin má 20 až 40 až 4 miligramy na kilogram. A teď to srovnejme s přípravky na ochranu rostlin, které mají řešit ten problém, jako je tebuconazol, ten má 1700 mg na kilogram, prothioconazol přes 2000, difenoconazol 1453. To znamená, to není o řád, to je o 2 řády víc. To je, jak kdyby z místo jednoho rohlíku jste museli sníst 100 rohlíků, abyste dostali stejného účinku. Velice důležité je právě znovu opakovat prevenci a edukaci, zejména s tím, co se dneska děje, že se k nám dostávají komodity z oblastí mimo Evropskou unii, kde se právě touto problematikou až tak nezabývají. V Evropské unii legislativa je OK, když se podíváte, stanovené limity obsahu mykotoxinů jsou v potravinách, jsou poměrně přísné, ale ten problém vzniká potom v současné době jinde. O to je důležitější o mykotoxinách mluvit. Proč? No proto, abychom v podstatě změnili ten narrativ, který dneska zejména u městského obyvatelstva vidíme, že jakmile vidí postřikovač někde na polích, první myšlenka je, zase nám stříkáte jedy do potravin. Opak je pravdou. My bráníme výskytu jedů v potravinách. To je naše práce. Máme tady klíčové faktory ovlivňující množství donů v zrnu. Zase by to bylo na celou přednášku. Samozřejmě je to i o přeplodině, zpracování půdy, moření osiva, odrůdové citlivosti. A je to taky ale o výběru kvalitního fungicidu, který je na to vhodný. A tím se zpátky dostávám ke maganiku. A tady vidíte, že v podmínkách silné umělé infekce, kde se vždycky nejvíc pozná kvalita té účinnosti, tak maganik se vyrovnal k, řekněme, v současné době nejlepšímu přípravku, který je na trhu, a to je Prosaro. Oba přípravky byly schopny zredukovat ten výskyt donů pod limitní úroveň. A poslední graf, který vám chci ukázat, je velmi zajímavý a shrnuje tohleto všechno, co vyprávím, je, když Biotransfer dělal pokusy, že tyhle oba přípravky aplikoval vlastně jenom na střed klasu,
a pak zkoumal výskyt donů v celém klasu. A tady vidíte vlastně 3 sloupce v těch grafech. Vidíte vlevo je to neošetřená kontrola. Ten prostřední sloupeček, ten bledě modrý, to je právě výskyt v ošetřené části. A vidíte, že oba dva ty přípravky fungovaly bezvadně. Ale když se potom podíváte na výskyt donů v neošetřené horní části, což je tmavomodrý sloupec, nebo spodní části klasu, což je světle zelený sloupec, tam vidíte velké rozdíly. A tyhle ty rozdíly právě způsobuje technologie Ascorbital. Takže závěrem proč Maganik? Protože vám ochrání vysokou kvalitu zrna. Sníží vám hladinu mykotoxinů na požadovanou úroveň a přinese klid. Představuje takovou závěrečnou pojistku vašich investic. Takže buďte si jistí, že vaše klasy budou s Maganikem dobře chráněny. Já vám děkuji za pozornost a nyní bych rád pozval kolegyni Ivonu Hlavatou, která vám poví, co si Adama připravila na ochranu obilnin. Dobrý den, představím vám nabídku firmy Adama do obilnin, a to v několika krocích. Tím prvním a základním je vyřazení plevelů, a to jak dvouděložných, tak chundelky metlice. Loňský podzim těmto aplikacím velmi přál a vy jste hojně aplikovali Trinity, které je mezi vámi oblíbené pro svou spolehlivost. V letošním roce můžete vyzkoušet novinku Trozano, která tak jako Trinity má registraci do všech ozimých obilnin. Tak jako Trinity pracuje se 3 účinnými látkami, ale liší se v jedné z nich, a to v účinné látce flufenacet. Všechny 3 účinné látky v Trozánu jsou zabaleny v 3D aktiv formulaci a tím je zesílen herbicidní účinek Trozána. Trozáno aplikujeme pre až post v dávce 1,20 L na hektar a pro komplexnost účinku na dvouděložné plevele doporučujeme přidávat rovněž novinku, a to legato v 1 deci s účinnou látkou diflufenican. Když používáte půdní herbicidy, přidávejte půdní smáčedlo Grounded, které, jak víme, zabezpečí souvislý herbicidní film nad půdním povrchem. Adama nabízí rovněž jarní herbicidní řešení a tím je Response Elegant Pack. Balíček 2 herbicidů, kdy Response s účinnou látkou pyroxulan kontroluje chundelku metlici, oves hluchý, jílky, ale taky sveřep jalový. Partner v balíčku Elegant pak elegantně rozšiřuje účinek o dvouděložné plevele. Do standardních porostů aplikujeme 125 gramů na hektar, do porostů s rezistentní chundelkou metlicí a s výskytem sveřepů aplikujeme dávku 250 gramů na hektar a vždy pro rozšíření spektra na dvouděložné plevele přidáváme 0,6 litrů Elegantu. Tak to byl první krok vyřazení plevelů. Dalším velmi důležitým krokem v pěstební technologii obilnin je udržet jejich zdravotní stav a k tomu používáme fungicidy. Jak na choroby časného jara a stéblolam aplikujte Mirage, novou Mirage C s účinnou látkou cyprodinil, která má razantní účinek na všech 5 patotypů pravého stéblolamu, který se v přírodě vyskytuje, a jak vidíte na folii, ten účinek je výrazný, razantní. Standardně do porostu aplikujeme půl kila Mirage C na hektar. Pokud se v porostu vyskytují ostatní choroby, pak přidáváme Promino nebo Leander, jestliže se v porostu vyskytuje více padlí travního. Jestliže stéblolam není vaším hlavním cílem, je pouze cílem vedlejším, ale hlavním cílem jsou první jarní infekce septorióz a padlí travního, pak aplikujte loňskou novinku Furapro Pak. Furapro Pak je obchodní název pro společné balení a taky tankmixovou kombinaci 2 fungicidů, a to
leandru s účinnou látkou fenpropidin a promina s účinnou látkou protiokonazol. Do porostu potom aplikujeme standardně 0,4 leandr plus 0,4 promino. Do porostů s vyšším infekčním tlakem doporučujeme přidávat o deci víc, tedy půl litru promino a půl litru leandr. Na první jarní aplikace můžete samozřejmě využít i oblíbený Slave Trio, který šlape na principu 3 účinných látek a stále šlape bez omezení. No a jak na choroby listového patra a praporcový list? Proč je ochrana praporcového listu velmi důležitá? Na to nám odpovídá obrazovka. Jak vidíte, praporcový list, jeho zdravotní stav, ovlivňuje výnosovou úroveň porostu až ze 45%. Do porostů střední intenzity pak aplikujte Forapro, představené nebo Slave Trio. Do porostu ale s vyšší intenzitou zesilte kontrolu chorob, a to novinkou Maxentis. A teď si na úvod pustíme krátké video. Maxentis byl speciálně vyvinut pro zesílenou kontrolu chorob praporcového listu, a to v přímořských státech, kde je velký infekční tlak. Proto i obě účinné látky, které v Maxentis pracují, protiokonazol a azoxystrobin, byly navýšeny a jejich synergický účinek se v Maxentis sčítá zesílenou kontrolu chorob, ať je to padlí, DTRky, braničnatky, fuzariózy, rzy. Maxentis byl registrován nebo je registrován do pšenice, žita, ječmene a tritikále s flexibilní dávkou 0,8 až 1 litr na hektar a má velmi příznivá omezení. Je vyloučen pouze z povrchové vody a na pozemcích svažujících se k povrchovým vodám jej lze aplikovat s použitím 5metrového vegetačního pásu. Česká republika není přímořským státem, proto plně dostačující je dávka 0,8 litru na hektar, kterou kontrolujete a zesilujete kontrolu chorob prostřednictvím 150 gramů azoxystrobinu a 120 gramy protiokonazolu. Na obrazovce dále vidíme kontrolu chorob Maxentis v porovnání s kontrolou. Tak to byl Maxentis, novinka, která zesiluje kontrolu chorob praporcového listu intenzivních porostů. Top řešením firmy Adama, top řešením fungicidním praporcového listu je Avastel Pak, který pracuje s těmi nejlepšími, nejsilnějšími a nejmodernějšími účinnými látkami, to až jsou to protiokonazol a nejmodernější, nejúčinnější SDHI fungicid Fluxapyroxad. Avastel je opět obchodní název pro společné balení 2 fungicidů a tankmixové řešení účinné látky Fluxapyroxad pod obchodním označením Pioli a protiokonazolu pod obchodním označením Promino. 10 a 5
litrů, zabaleno ve společné kartonové krabici. Aliance těchto silných účinných látek fluxapyroxat a protiokonazol zabezpečuje dlouhodobou a tím pádem zdravou a funkční listovou plochu, která vede váš porost k těm nejvyšším výnosům a vynikajícím kvalitativním parametrům. Do intenzivních porostů aplikujte litr Pioli a půl litru Promina. Do porostů střední intenzity snižte dávku na 0,8 Pioli a 0,4 Promina. Když aplikujete systémové fungicidy, používejte a přidávejte akcelerátor systémových fungicidů smáčedlo Velocity, které aktivně vtáhne účinné látky do těla rostliny. Aktivně si účinné látky pohybují tělem rostliny, zrychluje se léčebný proces a v konečném důsledku se navyšuje výnos. Jak na klasové choroby, jak ochránit klas proti mykotoxinům, které jsou důsledkem fusarióz. Zdravotní stav klasu ovlivňuje výnosovou úroveň porostu z 25%. Můj kolega před chvíli představil novinku Maganik, která pracuje s originálními účinnými látkami protiokonazol a difenokonazol. Navíc v Asorbital technologii, což je moderní formulační technologie firmy Adama, která podpoří příjem účinné látky protiokonazolu, jeho pohyb rostlinou a v konečném důsledku zabrání smyvu deštěm. Váš klas bude vlastně ochráněn, jako by byl uzavřen v sejfu, tak podobně, jako tomu před lety bylo u Zamiru, který byl mezi vámi pěstiteli velmi oblíbený. Maganik má registraci do pšenice, ječmene, žita a tritikále ve flexibilní dávce 0,8 až 1 litr na hektar. Tak to byl Maganik, který představuje závěrečnou pojistku vašich investic. Na ochranu klasu můžete v letošním roce ještě použít fungicid Derigent, který pracuje s difenokonazolem a tebukonazolem. I v segmentu fungicidů se nám vyvinuly rezistence, a to rezistence v ječmenech na problematickou a obávanou ramulárii. Jak ramulárii, její rezistenci, postavit bariéru? Aplikujte fungicid s příznačným názvem Stavento, které staví bariéru rezistenci. A to prostřednictvím MSI technologie, což jednoduše řečeno je blokace buňky patogena na 3 místech a tím je vlastně riziko vzniku rezistence nulové. Stavento aplikujte v T1, T2 v litru a půl, plus přidávejte účinnou látku na ramulárii, které touto kombinací, tímto tankmixem, u které tímto tankmixem zabráníte vzniku rezistenci, prodloužíte životnost partnera a zvyšujete účinnost. Dostáváme se ke 3. kroku a to jsou regulátory růstu. Těmi rostlinu zkracujeme, zpevňujeme, zabraňujeme poléhání a tím výnosovým ztrátám. Pro letošní sezonu Adama nově nabízí Stempr, který pracuje s oblíbenou účinnou látkou Trinexapac Ethyl, ale v Stempru v inovované 3E formulaci. Tato formulace účinnou látku Trinexapacu rychleji vtáhne do těla rostliny, rychleji se tělem rostliny pohybuje a v konečném důsledku zabraňujeme smyvu deštěm. Aplikací Trinexapacu posílíte, podpoříte rozvoj kořenového systému. Rostlina s bohatým kořenovým systémem pak lépe v půdě kotví, lépe přijímá živiny a v neposlední řadě výrazně lépe odolává suchu. Jak se Stemprem pracovat?
Nejoptimálnější jsou jarní aplikace, časně jarní aplikace, a to je fáze 1., 2., maximálně 3. kolénka. A touto aplikací maximalizujete rozvoj kořenového systému, maximálně zesilujete stěnu stébla, ale zkracujeme v průměru o 5%. Pozdější aplikace na praporcový list zkracují rostlinu více, v průměru o 10%, ale jsou bez efektu na rozvoj kořenové zóny a rovněž mají nižší efekt na zesílení stěny stébla. Stemper má registraci do pšenice ozimé a ječmene jarního v dávce 0,4 až 0,45 litrů na hektar. Pak tedy se Stemprem pracujte a dávkujte jej úplně stejně, tak jako jste zvyklí u přípravku Modus. Stemper nemá žádná omezení a je velmi dobře mísitelný s herbicidy, fungicidy a biostimulátory růstu. Tak to byla novinka Stemper s oblíbeným Trinexapac Entylem v inovované formulaci E3, kterým zabraňujeme poléhání a tím výnosovým ztrátám. Pro zpevnění stébla pod klasem můžete nadále využívat účinnou látku Etefon, která u Adamy pracuje v morforegulátoru Erectus. Pro nadcházející jarní sezónu Adama připravuje zajímavou obchodní nabídku, a to praktické řešení, praktický balíček, novinky Stempru a oblíbeného ekonomického fungicidu Slipe Trio. No a jak ještě můžete zvýšit výnosový potenciál svých porostů? Používejte biostimulátory a stimulujte podzemní, kořenovou a nadzemní zónu a zvyšujte tak výnos v průměru až o 10%. Zajímavým stimulantem pro regeneraci porostů je talisman, který porost nejen stimuluje, ale i vyživuje, protože jeho aplikací dodáváme rostlinám mikro a makro živiny. Ze stimulačních látek je nejdůležitější kyselina pidulová. Je to antistresor rostlin. V levé části obrazovky vidíte původní handicapovaný výchozí stav porostu a v pravé části obrazovky vidíte nový stav po aplikaci 3 litrů talismanu. Aplikací porost zregeneroval, nastartoval, pokračuje ve výkonu a směřuje k výnosu. Proto doporučujeme talisman aplikovat na první jarní regenerační aplikace ozimu nebo na nastartování nově zasetých porostů jařin. Během vegetace nám se zvyšují teploty, nastupují období horka a sucha a my potřebujeme rostliny proti tomuto efektu ochránit. Aplikujte Status, který podobně jako talisman pracuje s kyselinou pidulovou, ale s ní spolupracuje látka MTU, která je velkým objevem České akademie věd. MTU je syntetický fytohormon, který v rostlině vybuzuje receptory světla. Taková rostlina přijímá více světla slunečních paprsků, je pak zelenější. Zelenější rostlina lépe fotosyntetizuje, asimiluje, ukládá asimiláty a směřuje k vysokému výnosu, byť klimatické podmínky tomu vůbec nenasvědčují. A navíc aplikací Statusu podpoříte příjem dusíku až o 15% toho dusíku, který jste rostlině aplikovali. Status dávkujeme v pohodlných dávkách, a to 2 deci až 1/4 litru na hektar.
No a pro závěrečné aplikace byl speciálně vyvinut Excel Grow, který podporuje tok asimilátů do klasu a koresponduje s kvalitativním hnojením. Aplikujeme v době praporcového listu až kvetení, podporujeme ten tok asimilátů do klasu a na folii vidíme připomenutí toho, co jsme si o stimulantech řekli. Talisman používáme pro regeneraci ozimů nebo startování jařin a během vegetace preventivně nebo kdykoliv se objeví stresující podmínky horka a sucha, aplikujeme status. To byla pěstební technologie firmy Adama. To je vše. Děkuji za pozornost. Já velice děkuji Ivoně za zajímavou přednášku a nyní bych rád přivítal kolegu Karla Horinu, který vám představí, co si firma Adama připravila pro rok 2024 v ochraně řepky olejky. Karle, máš slovo. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové, vážení zemědělci. V následujících minutách vám představím portfolio přípravků naší společnosti Adama do této plodiny. Nebojím se říct, když se podíváte na znázorněný seznam přípravků, že vám nabízíme v této plodině komplexní řešení od zasetí až téměř po samotnou sklizeň. No a nyní si některé přípravky představíme. Začnu herbicidním ošetřením, to je první, co po zasetí následuje, tak máme pro vás připraven přípravek již několik let na trhu pod názvem MaxRaptor. Obsahuje 2 účinné látky, Metazachlor a Quinmerac. Ve srovnání se standardem na trhu má o 13, respektive 50% větší obsah účinných látek. Z toho vyplývá také dávkování. Registrovaná dávka je ve výši 2 litrů, ale pokud srovnáme účinnostně MaxRaptor na standard, můžete využít i ekonomické ošetření ve výši 1,75 litrů. Co se týká termínu ošetření, tak MaxRaptor má velice široké aplikační okno. Nezáleží de facto na fázi řepky, ale musíte si hlídat dvouděložné plevele, aby vám nepřerostly. Ty by měly být maximálně do děložních lístků. Takže pokud máte běžné plevel na poli, tak od aplikací jsme si již řekli, to znamená preemergentně až časně postemergentně. V případě, že se na vašich pozemcích vyskytují zemědým, kokoška, kakosty nebo merlíky, doporučujeme nižší dávku MaxRaptoru a v pozdější době překrýt přípravkem třeba Belkar v tomto případě. No a pokud máte durmany, pcháče, opět dříve MaxRaptor a následně Galeru Podzim. Musím zmínit ještě klasickou preemergentní aplikaci, kterou je náš přípravek Sultan 50 SC. Je to klasická 500 Metazachlor v dávce 1,2 až 1,5 litru na hektar. A zde jako partner klasické přípravky na bázi Clomazonu. Zde musím připomenout díky Clomazonu jednoznačné doporučení použití našeho půdního smáčedla Grounded, a to ze 2 důvodů. Pokud po těchto aplikacích dojde následně ke srážkám, dochází díky propalování účinných látek a Clomazonu k scházejícím rostlinkám k vybělení, někdy až k retardaci porostů. A v případě, že použijete smáčelo Grounded, účinná látka je vyvázána pod povrchovou vrstvičkou a nedochází k tomuto vybělení. A naopak, pokud po aplikacích je suché slunečné počasí, nedochází díky uložení účinných látek pod povrchem, nedochází k degradaci účinných látek a dochází k prodloužení účinku, takže přípravek si de facto počká na déšť. No a dostáváme se k řešení trávovitých plevelů. Myslím si, že přípravek Agile 100 EC je velice známý, dlouho na trhu, takže přípravek v řepce můžete využít jak na řešení výdrolu v dávkách od dávek 0,4, dále potom řešení ty střední dávky použití proti jednoletým trávovitým plevelům a také zde registrace na řešení píru, to znamená 1,2 až 1,5 litru, takže to rozpětí je velice široké, včetně teda i trávovitých plevelů. Přípravek Agile je velice kompatibilní, takže není problémy používat z herbicidy, fungicidy nebo také z insekticidy, v našem případě MaxRaptor, Dirigent, Maganik a Custodia. A co je důležité taky, tak přípravek stále je bez omezení.
No a dostáváme se k fungicidnímu ošetření. Začneme podzimem, které může následovat po herbicidní ochraně. Prvním přípravkem, který můžete použít, je přípravek Maganik, je to naše novinka pro letošní rok. Zejména bych zmínil teda zvýšený příjem účinné látky prothioconazol, dále je to rychlejší rozvod účinné látky po listech nebo v listech a to sebou přináší dlouhodobou účinnost. Zde bych jenom zmínil to, několik let zpátky, co společnost Adama má kvarteto smáčedel, tak vám doporučujeme používat azolové přípravky s naším smáčedlem Velocity právě z těchto důvodů. A v tomto případě u Maganiku toto odpadá u této Asorbital technologie. Co se týká řepky, tak přípravek je registrován stejně jako v obilovinách, dávka 0,8 až 1 litr na hektar a termín aplikace je od 4. listu až do té BBCH zhruba 20, přičemž registrace je na fomové černání kořenových krčků. Dalším z fungicidů, který můžete využít v té podzimní části, je Dirigent, který se skládá z difenokonazolu a plné dávky tebukonazolu. Dávka jak pro jarní i podzimní aplikaci je ve výši 0,8 litru na hektar. No a dostáváme se k přípravkům na ochranu v době květu, to znamená proti hlízence a dalším chorobám. Takže zde pro vás je připravena také novinka, kterou v loňském roce jste si mohli vyzkoušet pod názvem Maxentis Pak, kde jsme tyto dva přípravky dodávali odděleně, takže od letošního roku Redimix těchto dvou účinných látek, to znamená azoxystrobin a prothioconazol. A nyní bude následovat krátké video. Takže zde na této tabulce vidíte účinnost přípravku Maganek. Můžete srovnat s účinností samotného azoxystrobinu versus prothioconazol. Takže co se týká řepky, má velice dobrou vysokou účinnost na hlízenku, dobrou účinnost na černě a protože chystáme registraci také do slunečnice, tak i v této plodině jsou výsledky naprosto shodné s řepkou olejkou. Takže je zde potvrzena vysoká účinnost a vysoká dávka prothioconazolu v tomto přípravku. Takže na závěr takové shrnutí Maxentisu, vysoké dávky, zejména prothioconazolu a pochopitelně také azoxystrobinu, dávkování 0,8 až 1 litr. Těch 0,8 můžete naprosto bez problémů díky vysokému obsahu účinných látek použít. Tu litrovou dávku, pokud byste šli do porostu dříve, tak bych spíše doporučoval tu vyšší dávku, jinak naprosto dostačující na zmíněné choroby je dávka 0,8. Musím také, protože to obsahuje azoxystrobin, tak zmínit ještě další věci, pochopitelně všechny přípravky s touto účinnou látkou vynikají také green efektem, mají vedlejší účinnosti na plíseň šedou, plíseň zelenou, ochraňují porosty proti UV záření a vzniku nespecifickým skvrnitostem. Další fungicid v tomto segmentu je Mirador Uni, opět základ azoxystrobin, zde je přidán difenoconazol, dávka jednotná, to znamená 1 litr na hektar. Předností tohoto fungicidu jsou velice široké registrace, můžete ji použít nejenom do řepky, ale do slunečnice, do cukrovky, do máků, do hořčic a širokého spektra dalších plodin. A jenom zmíním od letošního roku nově registrace také do pšenic, ječmenu a do žita.
Posledním z fungicidů je přípravek Custodia, opět obsahuje účinnou látku azoxystrobin a zde je k němu přidána vysoká dávka tebukonazolu, to znamená 200 gramů. A díky tomu tento přípravek má také velice silnou kurativní účinnost. Spektrum houbových chorob je stejné, jako jsem o tom mluvil u předchozích přípravků, dávka také ve výši 1 litr na hektar. A zde platí jedna výjimka, pokud budete dávat smáčedlo, tak z našeho 4 lístků jednoznačně rolvet, že potřebujeme, aby rostlina byla dokonale pokryta. Co se týká termínu aplikace, tak stejně jako předchozí od začátku květu až po plný květ. No a co se týká ošetření v době květu, na začátek bych vám doporučil jak Mirador Uni v dávce 1 litr nebo naší novinku Maxentis, opět dávka 0,8 litr na hektar. Díky silnějšímu kurativnějšímu účinku Custodie tu můžete posunout na střed květení ke konci květu. No a ještě jeden fungicid zmíním, který máme v portfoliu a zde teda není znázorněn. Pokud byste chtěli řešit hlízenku jednoduchým azolem, dobrým azolem, tak doporučuji použít přípravek Promino 300 v dávce 0,6 litrů na hektar. Další návod, jak naše fungicidy použít, je ochrana jak povrchových, tak i podzemních vod. Přípravek Dirigent nemůžete používat jak v povrchových, tak ani podzemních vodách. Přípravky Mirador, Mirador Uni a Maxentis můžete použít na plochách, kde jsou podzemní vody. Naproti tomu Promino a Custodia je naprosto bez problému a můžete použít v obou chráněných druzích vod. No a na závěr k fungicidům dva grafy, loňské výsledky SPZO. Toto jsou standardní pokusy. Vidíte, že jsme obsadili krásné dělené první místo. Byl aplikován na podzim a na jaře Dirigent, na hlízenku potom do květu přípravek Custodia. Mezitím byly použity naše biostimulátory Excelgrow a Talisman. No a v loňském roce jsem vám ukazoval krásné výsledky i v těchto pokusech pod názvem TEMP, které se konají ve Staňkově na Domažlicku. V loňském roce jsme dosáhli teda 5. místa, ale myslím si asi, že musíme se na to podívat také z jiné perspektivy. Co se týká soutěže chemických firem, tak jsme obsadili krásné 2. místo. No a pár slov k insekticidům. Takže zde vám nabízíme přípravek Dynastie. Když se podíváte na registrace, tak jej můžete využít jak na ošetření proti stonkovým krytonoscům, blízkáčka, dále potom proti šešilovým škůdcům a potom na podzim také proti dřepčíkům a pilatce. Přípravek obsahuje účinnou látku deltametrin a co je důležité připomenout, jsou na to časté dotazy, tak včetně dávky 0,15 litru na hektar je bez ohlašovací povinnosti. Ty vyšší dávky se týkají pouze z těch polních plodin kukuřice při řešení zavíječe. Takže přípravek je naprosto bez problémů z tohoto pohledu a včetně dávky 0,15 bez ohlašovací povinnosti. Dalším přípravkem je Kendo 5CS, obsahující účinnou látku lambda cihalotrin, takže účinná látka je taky velice dobře známá. Opět velice široké spektrum škůdců, to znamená během jarní vegetace i podzimní vegetace můžete tento přípravek použít. A stejně tak i jako předchozí Dynastie má velice široké další registrace do širokého spektra polních a nejenom polních plodin. No a posledním naším insekticidem je Maverick Smart. Ten má bohužel teda registraci pouze na blízkáčka. Pokud se vyskytuje první nálet bejlomorky, tak pořeší i tuto v porostech, ale zase obsahuje účinnou látku taufluvalinát, což je účinná látka, která je bezpečná pro včely, protože se používá na léčení varoázy. A dalšího předností je také to, že po aplikaci řeší pouze blízkáčka v porostu a ostatní hmyz nechává žít v porostech a čímž potom dochází k lepšímu opylení v době květu. Již několik let jsme vám také slibovali rozšíření registrací, protože taufluvalinát neřeší pouze teda jenom blízkáčka a mandelinky v bramborách. Je to účinná látka, která si dokáže poradit i se sviluškami, krytonosci, šicemi a dalšími.
Takže v registračním řízení v letošním roce je také rozšíření do řepky na krytonosce čtyřzubého, řepkového a zelného a na podzim potom na použití proti řepčíku olejkovému. V obilninách by měla být registrace na mšice, kohoutky a bejlomorky. Takže pevně věřím, že po letech slibování tento slib letos splníme a pro podzimní aplikace budete již moct tento přípravek použít. No a dostáváme se ve vývoji řepky již k samému závěru, takže i zde vám máme co nabídnout, aby vaše porosty nevypadaly jako na té malé nebo na té menší fotce, takto vydrolené. Doporučuji vám použít přípravek Ares Plus, což je lepidlo. Ve srovnání se standardem obsahuje novou formulaci a nová smáčedla a má o něco vyšší obsah účinné látky. Termín aplikace zhruba ty 3-4 týdny před sklizní, to znamená, kdy polovina šešulí je zelených a polovina šešulí již žlutých. Dávka nejenom do řepky, ale i do dalších olejnin a luskovin je všude stejná, to znamená 1 litr na hektar. No a dostávám se k poslednímu segmentu a tím jsou biostimulátory. Je to skupina, která se nám rozrůstá v našem portfoliu. Některé informace jste zde již slyšeli. První z biostimulátorů přípravek Excel Grow, výtažek z mořských řas, který prochází dvojitou fermentací a můžete si všimnout nebo v tom sloupečku vlevo srovnání účinnosti Excel Grow a standardních mořských řas. Takže vychází velice dobře, co se týká růstové aktivity, redukce poškození etylénem a další aspekty. Dalším z přípravků této kategorie je přípravek Status, obsahující kyselinu pidolovou a účinnou nebo látku MTU, která je vynálezem českých vědců pod vedením pana doktora Nieslera. Tento přípravek se používá před nástupem nebo před očekávaným nějakým extrémním počasím, to znamená, pokud máte predikováno sucho, je lépe naaplikovat. Přípravek velice dobře působí na kořenový systém, který je potom bohatší a to pochopitelně přináší, pokud jsou normální podmínky, dokáže po přípravku Status rostlina využít až o 20% více dusíku. A v tom stresovém období, pochopitelně pokud je kořenový systém dobrý, tak dochází k lepší odolnosti vůči těm špatným vlivům. Tolik v krátkosti asi k loňské novince s obchodním názvem Status. No a dále vám nabízíme také v našem portfoliu přípravek Talisman. Je to první ze skupiny biostimulátorů, které jsme pro vás připravili. Tento slide jste zde také již viděli. Na levé části je složení přípravku Talisman, to znamená 5 biostimulátorů, kyselina pidolová, kombinace R100 a dimethylsulfon. Kyselina pidolová zajišťuje i v těch krizových situacích pro rostliny, zajišťuje rozvod dusíku a ta R formulace podporuje cytokininy a zajišťuje příjem kationtových prvků. Dimethylsulfon zase zlepšuje a zvyšuje příjem síry. No a na druhé straně, myslím si, že je to velice důležitá složka přípravku Talisman, je vyvážená makro- a mikrovýživa. Na tomto grafu vidíte, jak dopadly zkoušky našich biostimulátorů. Jednoznačně nejlepší výsledek byl docílen dvojí aplikací nebo dělené aplikace přípravku Talisman, ale myslím si, že i samotný Talisman v dávce 3 litry působil velice dobře, na celých 7% nárůstu výnosu je určitě velice dobré a srovnatelné i s fungicidy. No a na závěr slide s tím, jak naše biostimulátory doporučujeme v této plodině. To znamená pro tu podzimní aplikaci přípravek Excel Grow v dávce 0,5 litrů na zakořenění rostlin. V té jarní aplikaci doporučuji Talisman na regeneraci. V případě, že porosty nejsou stresovány suchem, chladem a podobně, tak stačí 2litrová dávka. V případě těch abiotických stresů doporučuji dávku 3 litry na hektar. No a v závěru vegetace potom opět přípravek Excel Grow ve stejné dávce, to znamená 0,5 litrů. A jeho opodstatnění je tam v tom, že podporuje kvetení, dokáže navýšit hmotnost tisíce semen a zlepšuje i kvalitu sklízeného produktu.
No a nesmím opomenout ani také loňskou novinku Status, kterou můžete používat během celé vegetace řepky, nebo nejenom řepky, ale ostatních plodin, v dávce 0,2 až 0,25 litrů a je lepší ji aplikovat vždycky, pokud jsou predikovány nějaké sucha, horka, tak před nástupem těchto stresových podmínek. Takže děkuji vám za pozornost, kterou jste mi věnovali a do letošního roku vám přeji hlavně pevné zdraví a pevné nervy. Děkuji za pozornost. A já děkuji Karlovi za praktickou a zajímavou přednášku. A nyní bych přivítal kolegu Davida Vránu, který vám představí to, co si Adama připravila pro rok 2024 do kukuřice. Dobrý den, vážené kolegyně a kolegové zemědělci. Já bych vás dneska v rámci své přednášky seznámil s našimi herbicidní nabídkou do kukuřice, včetně letošní novinky. A v druhé části této přednášky bych se věnoval podrobněji našem 3 biostimulátorům. Co se týká herbicidní ochrany kukuřice, tak skládá se, nebo máme na výběr celkem ze 3 aplikačních termínů. V posledních letech jsme však svědky toho, že se čím dál víc ta herbicidní ochrana posouvá do těch postemergentních termínů. Je to z důvodu právě toho, že ty preemergentní zásahy často právě v tom období té suché periody, která často přichází právě v době setí a potažmo scházení kukuřice, bývají tyto zásahy méně účinné. A druhým faktorem je to, že právě ty půdní účinné látky, ty reziduální, nám postupně z toho portfolia vlivem restrikcí různých evropských vypadávají. My jako firma Adama máme zatím v nabídce vlastně obsazené všechny 3 ty termíny aplikační, máme v nabídce 5 přípravků a to, které v sobě kombinují celkem 6 účinných látek ze 4 různých skupin dle mechanismu účinku. Jak vidíte, máme v nabídce i vlastně zatím terbutylazin, který právě je ohrožen nejvíce těmi restrikcemi. Dá se očekávat, že do 2 let právě terbutylazin z toho portfolia nebo z té ochrany kukuřice vypadne, tudíž pak budeme čím dál více nuceni používat právě ty účinné látky, což je právě znázorněno v tom sloupečku uprostřed, vhodnost jednotlivých těch účinných látek právě pro daný termín ošetření. Když se tedy zaměřím na zatím ten preemergentní termín ošetření, my máme v nabídce přípravek Sulkotrek, který v sobě kombinuje zmiňovaný terbutylazin, který je právě více půdní. Naopak Sulkotrion, což je ta druhá účinná látka, ta je zase víc kontaktní. Takže tyhle 2 účinné látky dávají tomu přípravku takovou flexibilitu právě v možnosti použití. Jednak ho můžeme použít právě, když je vlhčí období, přitom setí jakoby preemergentně, ale když jsou suší podmínky, tak máme možnost tu aplikaci o pár dní odložit, počkat, až vlastně vzejdou plevele a aplikovat tento přípravek časně postemergentně. Zde s olejovým smáčidlem, protože ty plevely už jsou vlastně vylezlé a je potřeba zajistit lepší pokryvnost těch plevelů vzejitých. To bylo k tomu preemergentním ošetření vše. Nyní bychom se zaměřili na to časně postemergentní ošetření. Představil bych vám letošní novinku přípravek Mušketýr Plus, který obsahuje účinnou látku Foram sulforon. Je to tedy jednosložkový přípravek ze skupiny sulfonylmočovin. Dalo by se říct, že tato účinná látka je v současnosti nejúčinnější vlastně graminicidní účinná látka v kukuřici, která působí proti celému spektru trávovitých plevelů, ať už jsou to ježatky, béry, prosa, ale i právě ty vytrvalé trávovity, jako je pír plazivý. To dávkování je od 1,5 litru do 2 litrů. Na ty jednoleté trávy stačí 1,5 litru, pokud ještě neodmnožují. Pokud už bychom šli na nějaké přerůstající, tak už je lepší to dávkování zvýšit na 1,7 litru. V případě, pokud budeme řešit i pír plazivý, tak je potřeba zvolit tu horní hranici, tu 2 litrovou. Já tam mám i tu dávku jakoby nižší, tu 1,2 litru. Tam už se bude jednat o takové komplexní řešení v tank mixu s naším dalším přípravkem Nikitou. Takže tento přípravek, jak praví slogan, je silný sám, ale nejsilnější spolu právě s tím tank mix partnerem. Zde již vidíme účinnost přípravku Mušketýr na jednotlivé plevele. Jak vidíte, ty trávovité jsou zde vlastně bez problému a taktéž i některé dvouděložné tento přípravek umí na výbornou.
Když tomu přidáme přípravek Nikita, tak vlastně to plevelné spektrum de facto pořešíme úplně kompletně, není tam vlastně žádná mezírka, takže se jedná o kompletní ošetření všech plevelů právě v jednom přejezdu od nějakého 2. do 6. listu. To samé platí i u těch plevelů, ty by měly být taky zhruba od toho 2. do 6. listu, neměly by být už jakoby víc přerostlé. Jaké jsou tedy výhody použití tohoto přípravku? Jedná se o nejúčinnější graminicid v současnosti v kukuřici. Je to spolehlivé řešení jak na ty jednoleté trávovité, tak i na ten vytrvalý pír plazivý. A je zde zabezpečena i vysoká účinnost na řadu těch dvouděložných plevelů, což jste viděli v té předchozí tabulce. A tím pádem se jedná o ideálního partnera právě pro ten náš dlouholetý přípravek Nikita. Spolu vytvoří kompletní řešení právě všech významných plevelů současnosti v kukuřici a co vám můžu již slíbit, že ta cena bude víc než příznivá. Dávkování toho mušketýra jsem zmiňoval. Co se týká Nikity, tam jdem na tu plnou dávku 0,4 kg. Nyní bych vám ve stručnosti představil ten tank mix partnera Nikitu. Jedná se o kombinaci 3 osvědčených účinných látek ze 3 různých skupin. Jak vidíte, je tam opět zástupce vlastně z těch sulfonylmočovin, nikosulfuron. Díky tomu můžeme právě na tu sníženou dávku toho mušketýra. Ty sulfonylmočoviny se zde působí tak nějak synergicky na ty trávovité, takže ten účinek je pak vlastně společný. Co se týká dávky, maximální vlastně dávka je 0,4 kg. Jedná se o VG formulaci, tudíž sypký přípravek. Z tohoto důvodu je potřeba zajistit správnou rozpustnost přidáním vhodného olejového smáčedla. A na závěr zmiňovaná výhodná obchodní nabídka. Jak vidíte, jedná se o balíček na 12,5 hektaru, který právě bude finančně dost zajímavý. A zde krátký pohled právě do loňských pokusů na polích ČZU. Jak vidíte na pravém obrázku, kukuřice již uzavírá řádky a porost je stále krásně čistý. Nyní bych se zaměřil na ten postemergentní termín ošetření, což už je takový hasič, když už nám třeba preemergentní aplikace nějakým způsobem selže a potřebujeme ten porost dočistit, anebo pokud se do toho porostu dříve nedostaneme. My máme v nabídce přípravky Coltran plus Nikogan. Když se kouknete na tu tabulku účinných látek, tak vidíte, že vlastně se jedná o namíchanou Nikitu, přičemž vlastně množství dikamby a mezotrionu je zde dvojnásobné, tudíž je zde vhodnost právě pro použití i v těch pozdějších termínech, kdy už můžou být ty plevele ve větších růstových fázích. Co se týká množství nikosulfuronu, to je bohužel stejné, protože těch 40 gramů je maximální roční limit, který vlastně na daném honu nemůžeme přestoupit, takže vždy můžete aplikovat buď jenom přípravek Nikita, anebo pak ten Nikogan, nikdy ne vlastně oba jakoby v jednom roce. Těch 40 gramů na ten pír vlastně nebude fungovat úplně 100%, spíš ten pír tak jakoby degradujeme, aby už dále neobrůstal. Pokud bychom ten pír chtěli zlikvidovat úplně, tak je lepší právě ta kombinace s tím mušketýrem, aby tam byl zesílený účinek té sulfonylmučoviny, protože dřív vlastně toho nikosulforenu se dávalo 60 gramů na hektar, aby to byla ta pírohubná dávka. Na závěr již tradiční balíček, který vám tady řadu sezon nabízíme vlastně pospolu na 20 hektarů. A zde krátký pohled do porostu, jak vlastně tato kombinace funguje na již přerůstající merlíky. Bohužel nejen účinností je agronovživ, čím dál více častěji se musíme zabývat i různými aplikačními omezení. Tady bych vyzvedl právě tu novinku Mušketýr Plus, který je de facto bez omezení, pouze tam máme ty 4 metry od vody, což v dnešní době taky není žádné omezení, protože jsme nuceni nebo zakládat ty pásy kolem vod, které právě nám tuto vzdálenost zruší, takže v dnešní době už takový hon ani nenajdeme, který by takhle sousedil s vodou. Na závěr krátké shrnutí. Do toho preemergentního segmentu teda patří Sulkotrek, dočasně postemergentního Nikita, Mušketýr, ale ovšem nejlepší je jejich kombinace a na ty přerůstající plevele zde máme Coltran plus Nikogan. Nyní bych se zaměřil na naše biostimulátory.
Tím prvním je status. Je to vlastně loňská novinka, která byla představena přímo tvůrcem v loňském roce tady na této konferenci. Jak vidíte, tento přípravek, když přišel na trh, tak o něm psali média jako o horké novince. Vlastně to bylo na podzim roku 2022. Vlastně vědci z Univerzity Palackého v Olomouci představili tady tu účinnou látku MTU, která je součástí tady toho přípravku. Co toto MTU vlastně je? Je to nově vyvinutý syntetický fytohormon ze skupiny cytokininu a je to vlastně patentovaný český výrobek z toho Ústavu experimentální botaniky z Olomouce. Jak tento nový přípravek nebo ta účinná látka funguje? MTU primárně zabraňuje rozpadu chlorofilu. Tím pádem rostliny jsou více zelené, jsou schopné, vlastně mají více toho chlorofilového barviva, jsou lépe schopny vstřebávat oxid uhličitý v průběhu fotosyntézy, tudíž ta fotosyntéza probíhá intenzivněji, tvoří se více cukrů, tím pádem je lepší růst stonku, ale co je důležité, tak i kořené. A zde již vidíte hotový přípravek Status, kde kombinujeme právě MTU s kyselinou pidolovou, kterou znáte z našeho předešlého přípravku Talisman, který zde už nabízíme několikátou sezónu. Jak vidíte, dojde tam ke snoubení vlastně účinku obou těchto stimulačních látek. Zde pro názornost, abyste viděli, že ten vývoj nebyl ze dne na den, opravdu tam za tím je úsilí vlastně vědců, které trvalo skoro 10 let. Když se vrátím zpátky tedy k tomu vývoji, jaký byl vlastně koncept toho vývoje, toho MTU, jaké bylo zadání? Zadáním bylo vyvinout právě nový fytohormon, který poskytuje benefity cytokininu, jako je lepší nadzemní růst, ale také překonání vlastně toho abiotického stresu, ale bez negativního efektu na vývoj kořene, což ty cytokininy mají. Když vidíte vlastně ten obrázek uprostřed, tak tam ten kořen po té aplikaci cytokininu je degradovaný. Naopak právě, když použijeme to MTU, tak dochází k bohatějšímu růstu těch bočních kořínků. Zde je již vlastně nádobový pokus, takže opět kontrola a rostlina, kde bylo použito čisté MTU, a zde již právě zmiňovaný Status, kde došlo ke kombinaci s tou pidolovou kyselinou. Zde je krátký pohled na to, i jak vlastně se odbourává chlorofil ve tmě. V té pravé části je právě znázorněno, že ty listy ošetřené ty MTU jsou i při vlastně těch podmínkách tmy déle zelenější. Na závěr nějak takové shrnutí působení tohoto přípravku. Jedná se právě o přípravek, který zvyšuje obsah chlorofilu, tím se pozitivně vlastně ovlivňuje růst, což má vliv právě na pozitivní příjem vody a živin, tudíž ta rostlina je schopná i v těch běžných podmínkách prostě intenzivněji růst, a to vše se znásobí právě ještě pak při těch stresových podmínkách, že ta rostlina je bohatě narostlá a je schopná lépe odohrávat těm stresorům, jako je třeba sucho. Dalším naším stimulátorem je přípravek Talisman. Ten je trošku zase z jinšího segmentu, není to vyloženě stimulátor, ale já s oblibou říkám, že to je takové 2 v jednom, stimulátor a listové hnojivo. Jak vidíte, obsahuje celkem 5 biostimulantů, podstatou je ta zmiňovaná kyselina pidolová, dále tam máme 3 stimulační látky takzvaného systému R100, které podporují jednak tvorbu cytokininu, zvyšují příjem živin a zase zvyšují obsah chlorofilu. Pak je tam 5. stimulační látka, což je ten dimetylsulfon, který posiluje příjem síry. Vedle toho tam máme celé vlastně porci makro i mikroživin, takže de facto já s oblibou říkám, že to tam takový ten Liebigův zákon minima pěkně funguje, že ta rostlina právě si vybere zrovna tu živinu, kterou má nějakým způsobem v tom nedostatku, a nemusíme složitě pátrat, jestli je to deficit toho nebo onoho. Takže Talisman 2 v jednom. Na závěr Excel Grow, ten je zase trošku z jiného segmentu, spíš takové z toho víc dopřírodná. Jedná se o fermentované mořské řasy, vlastně extrakt proběhne dvojitou fermentací, čímž vlastně ten finální produkt má větší koncentraci a aktivitu právě těch přírodních komponentů. Jak vidíte, porovnání právě na ten klasický extrakt, který zde ukazoval kolega, ten Excel prostě je silnější. Kdy a proč aplikovat
ten nebo onen přípravek. Začal bych trošku pospátku, takže zmínil bych prvně ten Excel Grow, který právě působí v těch závěrečných fázích vegetace na zvýšení transportu asimilátu právě do plodů, takže se hodí spíš právě do období, kdy už rostlina tvoří květní orgány a jedná se o to, že zde zvýší i kvalitativní parametry. Takže do takových těch nadějných porostů potravinářských pšenic třeba ideální přípravek. Talisman, ten zase je spíš svým účinkem takový má rychlý nástup účinků, takže je vhodný právě při akutních příznacích stresu. Já říkám, už je to takové spíš léčivo, na rozdíl od toho ten status, který jsem zmiňoval, je spíš takový vitamin, že tu rostlinu připravujeme na ten stres. Ten talisman už je spíš právě do těch podmínek, kdy už tam nějaký ten stresor je. Ať už je to horko, sucho, chlad, nebo třeba po ranních mráznicích, když se vrátím k té kukuřici, tak často v tom květnu, červnu bývá takový chlad, i někdy ještě přijdou ty ranní mrazítky, ta kukuřice hraje všema barvama, tak ten talisman tam právě na ten začátek, na ten start vegetace funguje velice dobře. Taktéž je vhodný právě pro nějakou regeneraci porostu, ať už je to poničení herbicidem nebo poškození teda herbicidem, například u máku, který je na ten herbicid docela citlivý, takže zase vhodné právě použití pro ten talisman, nebo třeba například zase u té kukuřice, kroupy v červnu, zase po nějaké chvíli tam ten talisman dá třeba i na 2krát a zase taky kukuřice krásně zregeneruje. Jak jsem říkal, je zde i pestrá mimokořenová výživa, takže ty stimulanty se zde pěkně doplňují a je vhodný i právě do raných růstových fází, kdy ta rostlina ještě nemá úplně rozjetý ten kořenový systém, příjem právě přes půdu, takže my tam takhle té rostlině podstrčíme tu výživu přes ten list a ona je schopná o to rychleji jakoby odstartovat jak tu svou jarní vegetaci, tak celkově prostě má náskok od těch rostlin neošetřených. Je vhodný třeba v obilí tankmy s Cčkem. Kdy a proč dávat status? Jak jsem zmiňoval, ten účinek je zde spíš dlouhodobý, pozvolný, takže je vhodné aplikovat spíše preventivně, nejlépe na začátku období dlouživého růstu, kdy ta rostlina mohutně roste, potřebujeme jim nějakým způsobem podpořit právě v tvorbě té hmoty. Nejčastěji to souvisí i třeba s nějakým zrovna hnojením dusíkem, takže my dodáme dusík, status a ona pak nám to vrátí vlastně tím růstem bohatým. Jak jsem zmiňoval, je zde vyšší obsah chlorofilu u těch rostlin ošetřených, takže vyšší intenzita fotosyntézy, což je vlastně všechno souvisí se vším. Pak je rostlina schopná lépe i přijímat vodu a v ní rozpustněné živiny. Je to vlastně taková prevence proti tomu abiotickému stresu. Na závěr shrnutí, talisman je vhodný právě na začátek, do těch raných růstových fází, aby jsme tu rostlinu nějakým způsobem nakopli, urychlili ten počáteční vývoj. Docela pěkně to funguje v jarních ječmenech, které jsou třeba zamazané, tak tam zase si tím můžeme pomoct. Status je takový univerzál právě do toho širokého aplikačního okna, toho intenzivního růstu, aby ta fotosyntéza probíhala prostě intenzivněji a ty rostliny se chystaly na případný třeba nějaký ten stresor, ať už je to sucho nebo nějaký jiný nedostatek. Na závěr vegetace ten Excel Grow, který právě pojišťuje tu kvalitu toho výnosu a taktéž talisman lze použít de facto po celou dobu vegetace při právě tom akutním poškození, ať už je to ten poškození od toho herbicidu, mráz a tak dále. To je ode mne vše, děkuji vám za pozornost, přeji vám úspěšnou sezónu 2024 a hlavně pevné zdraví. A já děkuji Davidovi za zajímavou přednášku. Co říci na závěr? Pokusili jsme se neplýtvat časem a proto se blížíme ke konci. Děkujeme ještě jednou za vaši přízeň a pozornost. K dalším a podrobnějším konzultacím jsou vám kdykoliv k dispozici naši kolegové v regionech, takže se neváhejte na ně s čímkoliv obracet. Připomínám, že na všechny vaše dotazy, které došly do studia, osobně odpovíme. A já vám přeji za společnost Adama i za sebe pevné zdraví, pevné nervy a bohatou úrodu a pokusme se společně mít i v tom nelehkém období dobře a něco pro to také udělejme. Naschledanou.